Jo, zdravím dámy a páni. Se řídím v 22,5 stupňovém vedru do cvičení. Dneska mám poslední nohy. Bude znamenat, že takzvaný detailistický nohy. Že prostě žádný prasárny a stejně prasárny nejezdím a ty nohy, protože prostě jsem lempl. Ale to je taková vypalovačka, už jenom mačka to tam dneska, prdilku si dáme, lítka, břicho, no. Bude všechno, no. To tam už váhy nebudou. Už to jenom prokrvit, procítit. Potom mi zbývají ještě 3 až 4 tréninky, podle potřeby. A uvidíme, co dál, no. Potřebuji navážit v pátek. Nakonec je teda za 100 kilo. Nebudem tady hrát žádný divadlo, ale nakonec to stáhnu do 100 kg naposledy asi. Tím pádem vlastně to budu muset teďka trošku sušit ten poslední týden. Nebudu cukrovat, navážím. A vlastně budu mít jeden den na cukrování. Si myslím, že by to mohlo stačit. Jako zbytečně rvat nějakýho 1000 sacharidů, ale to je fakt jako podle mě blbost. Většině lidem stačí v pohodě 300 dát, že? A pak třeba nějaký rychlý cukry v ten den závodu. Aspoň co mám taky zkušenosti a i se svýma svěřencema, že bohatě stačilo fakt 300 gramů komplexních sacharidů ten den před závodama a v ten den závodu se tam vlastně dávají jak komplexy od rána, podle toho, kdy ta soutěž je. A potom, čím blíž té soutěži, už pomalu tam dávat ty rychlé cukry a ono to krásně dojde. A potom jedu pro maso ještě. Že uvidíte, co si kupuju do toho závěru. To není na tom nic složitýho. Sladidla jsou v prdeli, ale ponožina in the game. Got one life to live. She's singing, ooh.
Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Don't hold it in too long, 'cause you might end up missing out on life's short little song. She's saying, poslední trénink noc hotovo. Uvidíte vlastně skoro všechno. Jsem jel až na ještě břicho a lítka. Jsem tam už nedával. Zbytečně, tady dlouhý. Stejně bude dlouhý. A teď vlastně si dám poslední sacharidy dnešního dne. Celkově nějakých 230. A potom si pojedu nakoupit vlastně na další 3 dny mít rybu, hlavně bílou rybu teda, a tam nechávám vlastně v kompenzace asi 50 gramů tuku, takže budu mít vždycky 250 gramů lososa na večer a ráno mám 3 celá vejce, takže nějaký 50 tuku dohromady a zbytek dne bude vlastně bílá ryba. A to vychází nějakých 4x300 gramů, to je bílé ryby. Nemám tam žádný protein, žádné doplňky. Kromě toho neochuceného glutaminu a BCAček. A pojedu, teďkon ty první 3 dny pojedu stovky. Takže to je nějakých 130 gramů ryže. A k tomu nějakou zeleninu, buď chřest, okurek převážně, nebo špenát čerstvý. A voda je nějakých 6 až 8 litrů. Teď už ty tréninky nejsou takový tak těžký, už fakt jenom aby to dojelo pěkně do konce. Už jenom ten glykogen dostat ven, odvodnit to a vlastně navážit a potom naplnit. Ještě musím vystřevřit tu sestavu, no. Ta voda mi chutná. Pavel je roztažený, že? Vyvají mě rovno. Teď to bude potřeba trošku. Každý den dávám nějakých 300 bílků. To má 3 dny. Mně stačilo 2 asi to takým pár. Vždyť chceš jeden? Já jsem to tam někdo vybalil z nějakého pitlu. Takže hadovina a chřest, jo. Mí to, jak jsi říkal, odteklo ta voda. Mám všechno. Veškerý nákup, zelenina, voda a ryba. Děkuju vám. A bílky. Jsem spokojený, vám. Jo. Jsi nadšený? Týden do soutěže? Velmi nadšený, že? Týden. Jaký týden, kurva?
6 dnů? No. 5. No. 5. Pracovní. A hlavně, že mám tu ponožku. Tak jako, to je základ, že? Víš? Už si nemohl vytáhnout výš teda, ale... No, no. To mě moje zima, já jsem to pocenil s tou ponožkou dneska. Jsem vzal neadekvátní ponožku. Já bych chtěl kávit káves. Mám jít tam drobný jas. Já bych si prosím vás dal, když se nikdo tam nedívá, vyslal to kapučínko s cukrem tady. Tubík. Viděli jste, že jsem zkušeně zrušil cukr. Samozřejmě jsou tu jedinci, kteří by dělali, že to přehlídli a ten cukr by tam ještě omylem navýšili, kdyby tam házeli tu minci, že? Ale budeme tady konkretizovat. No a... Nic. Doufám, že poslyšíte ta písnička v pozadí.